Počkej, kdy tam byla Alena, ne? Tak to bylo... Já jsem dal ten druhý kýdesek. No, nic tu a šla. Počuralo se panenka. Poslední na noční čekala se vyčurá. A ona šla tam, a ona tam a počuralo. A čukla si asi není pokakaná? Já něco cítím. Čuchni si, asi není pokakaná. No. Zase letí, viď? To tam je tam. Víš ho? Tak to poletí tam někdo. To asi neuvidíš. Tak, vynes pěkně, to hovínko vynes, děje vynes.